Saluto. Saluto, mamo. Sei najslavnější. Jo. Jo. A počkej, sleduj. Vyfakuju je prvně. Nazdar. Děkuju. Máš 8000 followů, víš, jak jsem dobrý, mámo? Vyser se na to a tahni radši cvičí, ty vole, blbe. Mámo, myslím, že jsem tlustej. Jako prase, měl by si něco dělat, cvičit trochu, cvičit a nesedí furt toho počítače, ty čuně jedno. Mámo, uděláš nějaký hamburgery, prosím tě. Nasrat, hovno ti udělám. Tahni radši cvičit, nic si neudělám. Proč? Ty seš pusté jako prase. Hey. Mámo, neviděl někde moje péno. Mámo! Mámo! Co je? Co mě zase upravuješ? Já mám práce jako svině. Mámo! Co je? Co já je? Jsem se rozhodl s Hubrout! Myslíš, že je to dobrý nápad? Pojď hosti špekou, konečně zostal rozhodný kundi bády jeden, pojď! Pojď dáme to! Jestli je to zvládnu spolu! Jasný, ty musíš! A můžu u toho jest hamburgery! To nemůžeš, když potřebuješ Hubrout ty kundi bátku! Pojď cvičit, cvičit, cvičit! Budem cvičit, budeš můj trenér, no, mámo, budeš můj trenér! Valíme, já potřebuji taky, pojď, valíme, malé! Zubrem spolu! Pojď špekouku, pojď, musíme, já to mám! Jo, dáme to! Já to dám, ale teď mi běž ještě udělat hamburgery! Dva, ještě dva, ještě poslední dva. Naposledy si jízdě na kundibátku, naposledy ti lachtanej ne. Jdu na to, dám to. Pojď, hej, trenére. Už jsem tady. Pojď, počítej. Tak, valíme. Tak, lachtáku. Lakáme, tak hej, bor, tady máš. Počkej. Myslím, že jsem hubenej, mámo. Jistej, no, pojď, počítej, ženský klik, jo? Tak valím. Počkej, dej mi podnovi. Nemám pišťalu. Pojď, no, počítej. Počítám. Ježiši Kriste, co to bylo? Ježiši, zbavila, já myslím, že spadl Pavelák, no, žup. Jeden. No, co to je, tebe? No co to je špekolku? Co dělám? Co to ne je? To jsou tu tak svíky. Hej, nestrachuj mě. Valíme. Jeden. Nule. Přeji ty, tak co to je? To je zapříčení tady tohle lachtané. Co tady válíš jako moraň? Vydržený z moře. Tak cvíš, prosím tě. Tak na mě nešla, hej. Tak dělej. Nešlej na mě. No. Říkám ti. Val, tak šou, prosím tě. Co to je? A co to kolena? Ježiši Kriste, je to nemožný. Zbalíme. Raz. Počkej. Jsi moc tvrdá, nebudeš podle toho. Raz. Co to je? Dva. Co to je? Ne. Mámo, já potřebuji pauzu. Ježiši, to nejsem, to nejvodím. Trenér skončil. Jsem jak Vormáň. Jseš Vormáň, vydržený z moře, člověče. Já to zvládnu. Mámo, já to dám. Dám to, aby se mi nesmáli. Už. Seru nějaký hubnutí, vole. To je sranda. Já, nachytala se tě, ty kundi báde. A už zase žereš, tak takhle jsme se nedomluvili. No, okamžitě to vrať. Nebe! Ty vorvání jeden, dej to sem, ne! Neber mi to! Neber mi to! Ne! To mi nemůžeš vzít, to je moje! Já jsem... Kundi báde jeden! To je moje! Co děláš? Já nevím, tak to tam pojď na nějak! Ty jsi to rozbila, tím kladivem to zkus. Co tam nechce jít? No jsi to rozbila tím kladivem.
to na tačci. Já se na to můžu vys***. Kurva jedna taková. Zas***. P***na. Vy***na. Blbečku. Co šel spravit naši týty? Kretě. Tak co děláš, no p***e, mámo? Brečím, kámo. Rozsekala se to, na s***ky. Se na to můžu vys***at. To jsi měš jak debil. Myslím, abys mě pomohl, idiote. Mámo! Mámo! Pojď sem, prosím tě! Pojď sem! Cože? Proč se na té bordel tady furt věčnej? A proč jsi mi rozbila šufle? Já jsem to rozbila, to tady šlo vůbec, já se to můžu rozflákal jsem to. Rozflákal to tady. Cože uděláš? A ty slyší Dimon, pojď to říct sem. Dimone, jestli si to neuklidí, tak mu tady všechno rozkláká, pojď se tady, všechno mu to rozkopu, všechno mu to rozbiju tady, jenom palicu, a všechno to rozbiju tady ty... Rozbij to, dělej, rozbij to! No jasně, na... Ty sluchátka! No jistě, ho... Dej mi to kladivo, já to rozbiju. Ne, nic nemáš rozbijet. No chumě, kurva, já to budu... No co ty zbyli po tomu, kurva, dej to sem! Jsi normální, no co děláš? Ne, to je furt. Tak to takhle... Kurva, já tě pasu, dej to sem, blbečku, jeden. Rozbij to! Rozbij to! No, a kdo bude uklízet? Dej, rozbij to, mámo! Se můžu vysprat, už to nebudu rozbij. Chceš ty, domáky? Dej to tak, dej mi jednu! Nedám! Dávám jednu! Dej mi jednu, nebo dám se ze školu! Co máš za hábit, vole? No to mám na doma, vole, tady hic jak prdeli! Jseš Hermiona, nebo co? No, vidíte, kolik toho kouříš teda, že se to posereš! Ježiši, posereš se z toho! Jsem je minem, vole! Zacikalo, dík. Praskej, mámo. Mámo, pojď sem. Pojď se něco podívat. Dívej se. Dívej se, kolik tam je lidí. Ty blbečku, je ty to mi. Tak seš ty kvetel, nebo pravdě, že jo. Ty seš kvetel, teda pojej se hjupe. Hjupe, blbý. Já ty pičko, to je, víš co to je? Retro, retro. Ty seš retro. Že ona, mama, šla pryč. Je, já velkým horko, krapici mu stří. Co děláš do prdě? Krapici mu stří. Přišla. Dobrý den. Pozval jste si mě na uklid, pane? Haló. Haló. Uklidová četa přišla. Ty debile! To je šulí. Ty klpečku, jane! Ty to má! Já se na to taky můžu vykašlat. Já tady nebudu dělat blbečka furt. Uklízet a podívej se, jak to vypadá. To je furt dokola. Ježiši Kriste, co jsem komu udělala? To je se na tu hlavu. To je se... Fuj, kurva, ty jsi nemohla tím mokrým hajzlem. Hajzle, no. Fuj, ty jsi to namočil do nějakých hovek. Ale co je, to je čistý jar. Ještě jednou to udělej, tak ti to namočím klamu v tom. Budeš vidět. To je debil to. No, nedělej to. Už jsem to nebo tě mám přes držku, švak. Vrať mi to, mámo. Nedělej to tady na zemi. Nebo já ti to hadro mrsknu po tým obličeju. On mě nastříkal na hlavu, ten idiot.
To je tu žiglo, jo? To je na vlasy, mámo. Co děláš, jsi blbá? Co na mě šáš tím hajzlem? Já tam musím... Jsi Hermiona, nebo co? Já musím utřít to koleno. Kroužku, pojď to slízat, pojď. Kroužku, pojď. Ježišu, kruste, on tady nastříká. Všechno to udělej. Já přesnišku. Já tě mrzku tím hadrem a teď to vyhodím to z okna. Kurva, nech to, to jsou hamburgery. No, tak to hodím z okna. To zkus. Tak počkej, já ti nesu večer. To zkus. Já ti nesu takovou večeřu, jako bys měl jest. Já nechci večeřu. A nedaj to, jako i sračky. Nebudeš mě říkat, co mám dělat, mámo, já jsem tady slavnej, běž pryč. Já tady nejsem žádná máma, jste uklizečka. Jaká uklizečka, mámo, odejdi. Naščuňu. Nebo ti jednu fláknu. Hej, já potřebuji tady streamovat. Já už jdu. Ježiši Kriste, blbeček jeden. A jdu pryč. A už tady nepůjdu. Pojď, pečke, hočku. Já tady nemůžu vyskakovat. Ještě jednou mi řekni bábo, ale já jsem tady, nejsem oblečená. Co tady jsi někde na promenádě? Co tady? To je tady tohle za bordel, já jsem ti to dal na žraní a ne na házení. Rozbila jsi mě náramky. No šuňu, já jsem ti nic nerozbila, co pak se náramek může rozbít? No. Hej. Co je? Dej mě sušenku. Cítím sebe sušenku. Ty jsi žrala to tranku, matko. Matko, ty jsi žrala to tranku. Že jo? Ježíš, máme jeden roh. Ej, ty jsi na to tranku, já ji cítím normálně z huby. Na. Víš, do prdele, co děláš? Rozpadl mě rožek. Hej. Na. To jsi hovado, nebo co? Dej mi ta tranku. To nesmíš, ty jsi tlustý, běžeš z dietu. Nasrat! Ježiši, kdy jste pozor! Co jsi řekla? Nasrat! Tak to ne, vole. Tak to ani ho, jo. Dám ti ta tranku, když sežereš jednu tady tohle tu bílá. Cože uděláš? Dám ti ta tranku, když sežereš tady tohle. Tady to hlebiček. Na. Danky hezká, vítej do rodiny, kámo, díky za sep. Cože? Sežer to a dostaneš horálku. Sežer to. Sežer to nebo nedostaneš ho nic. Já už sežeru tady klidně. Před tebou sežeru. Sežer to nebo sežeru já. To nemůžeš. Musím. Okamžitě. Sežer to a pak ti dám. Já nefí. Sežer to. Sežer to nebo dostaneš nic. Kulibucko. Dělej. Au, do piče. No do piče ti to nestrká, bochá ti s tím takhle. Aspoň bys si uměla. Počkej už to víš. Sežer to celý, nebo dostaneš za tranku. Ta tranka. Oj. Dostaneš ta tranku a sežereš tam. No dělej, žvejkej. Víte to prošli. Není, zapij to vodou, tamhle šup. Hele, tamhle máš nějaký zbytky, já to vidím. Tamhle jsou zbytky. Dej mi tu sušenku, ti říkám. Až to sežereš. Dej mi tu sušenku. Nasrat a rozmazat. Hele, vábně ju rozbalím. Kurva, dej mi to na tranku! Žer si tato, to. Hele, Kájo. Já se pohčuju, běž pryč, nebo se pohčuju.
Sejel si to sám! Byť pryč. Byť pryč, říkám.